víš, že i podnikatelé musí někdy platit zálohy na daň z příjmu? Pozorně poslouchej, prozradím ti, kdy se tomu ani ty nevyhneš. V prvním roce podnikání jako OSVČ zálohy na daň neplatíš. A jestliže máš nízké příjmy, zálohy se tě netýkají ani v dalších letech. Daň pak platíš jednou ročně po podání daňového přiznání. Pozor ale, pokud ti v daňovém přiznání vyjde daňová povinnost vyšší než 30 000 korun, budeš mít povinnost platit zálohy. A to buď dvakrát nebo čtyřikrát ročně podle výše daně. Pojďme si to ukázat na příkladu. Řekněme, že v posledním přiznání ti vyšla daň 50 000 korun. To je tedy více než 30 000 korun a vznikla ti povinnost platit zálohy. V našem případě se pak záloha na daň platí dvakrát ročně ve výši 40% z částky 50 000 korun. Jednoduchým výpočtem tedy dojdeme k tomu, že výše tvojí pololetní zálohy bude 20 000 korun. Dej follow pro další tipy.